Míro, vyhráli jste nad Vsetínem 7-1, možná je to až překvapivě velký vítězství. Tak překvapivě bych zase neřekl, my jsme na to utkání byli dobře připravení. Ze začátku jsme se dostali trošku pod tlak, ale zvládli jsme to dobře, to obranný pásmo jsme dobře pokryli a pak už jsme celých, já nevím, 53 minut excelovali a vytěžili jsme z toho 7 branek, takže bych řekl, že to bylo zasloužený. Jak se připravuje tým na nováčka v soutěži, kterýho v podstatě neznáte? Tak my jsme věděli, že budou hodně houževnatý, dohrávat ty souboje. I přesilovky jsme si pouštěli, takže jsme byli na to připravení a jak říkám, jenom těch prvních 7 minut a pak už jsme excelovali. Ty jsi měl nějaký problém s helmou, tak o co tam šlo? Tam šlo o to, že se mi odlepilo potítko a vlastně mi to padalo jako do oka, že jsem byl jakoby pirář jednu chvíli, ale maséři to rychle spravili, že jsem se vrátil, i když rozhodčí říkal, že tam můžu jít na tu střídačku s tou přebou a pak mi řekl, že musím jít střídat, takže tam bylo trošku nedorozumění. Kdy si myslíš, že se to zlomilo, protože ten začátek byl docela vyrovnaný? Tak zlomilo se to asi, jak jsme dali ty rychlý tři branky a pak už jsme se to hlídali a už jsme vůbec k ničemu nepouštěli a jenom vepředu jsme ještě vytěžili víc, takže bych kluky hrozně pochválil za výbornou hru. Vy jste vedli 5-0, tak soustředil se třeba na to čistý konto, potom, který teda nevyšlo nakonec? Tak já se vždycky soustředím, abych nedostal góla, bohužel jsem čekal spíš přihrávku než střelu a padlo to tam, ale jak říkám, odfárali jsme to dneska excelentně a za to klukům velký dík. Byla tady skvělá atmosféra i proto, že přijel Vsetín, tak pomohlo vám to dneska, nakopávalo vás to dopředu? Tak já si myslím, že tenhle hokej, že hokej hrajeme kvůli taky divákům a když je taková parádní atmosféra, tak je to samozřejmě jenom dobře.